Jo, dámy a pánové, vítám vás tady u dnešního videa. Dneska to bude trošku speciální video, protože už jsou tomu zhruba 3 roky od doby, kdy vlastně vyšla verze 1.12 a samozřejmě s 1.12 tak jsem založil tento svět. Bylo to zhruba v době, když 1.12 vycházela. Tak mě napadlo, že když už jsou to zhruba tak 3 roky, takže bychom si dneska aktuálně v tomhle videu mohli projít celý svět i s replay modem a mohl bych vám to tady celý ukázat pro ty, co samozřejmě ten svět neviděli a nebo jste ho neviděli na streamu, takže tak. Tak jo, my už teda teďka můžete jít na to, sice jenom vlevo vidíte recording, ale to nevadí. Doufám, že vám to vadit nebude, pokud to nevidíte, tak je to jedině dobře. Já právě že nevím, ale možná to bude vidět, takže se za to předem omlouvám. Ale my už teda aktuálně můžeme jít na to. Takže, jak vidíte, tohle to místo jsem tady označil jako místo spawnu úplně poprvé na tomhle světě. Takže tak. My už si to teda postupně můžeme jít projít. Tohle to je vlastně bajdový barák, který si tady stavil kdysi dávno, ale tady si chtěl ho sám zbořit, ale já jsem ho tady nechal sice jenom na památku. Většinou, co se tady postaví, tak to prostě zůstane. Což samozřejmě tady i zůstal tím pádem tenhle ten barák. Jinak, když půjdeme dál, tak tohle oblast, do které aktuálně vcházíme, je vlastně první vesnice, kterou jsem tady postavil. Je ta vesnice je kompletně celá postavená a villageři, kteří tady vlastně jako běhají po té vesnici, tak jsou tady spawnutý skrze. Jsou sem dotažený skrze zombie villagery, takže prostě jsem je ozdravil a potom jsem je rozmnožil ještě kdysi dávno pomocí dveří, což tady možná ještě pořád bude taková tajná místnost, kde byly dokonce i dveře, aby se tu množily. Jo, teďka je tady můžete vidět, tady kdysi byly dveře poskládané tady dole, teďka už je tady maximálně tak Iron Golem. A těch dveří tady byly i plný ty baráky, do kterých jak teďka vidíte, když vejdete, tak už to vypadá aspoň trošku reálnější. Ale pořád to není ono, sice jenom to je jeden z projektů, který taky tady časem budu dělat, což je udělat podlahy, udělat trošku lepší ty interiéry těch místností a tak dále. Potom tady aktuálně teda máme mapu, toho není to úplně celý svět, protože teďka aktuálně jsem ho začal expandovat i do jiných částí, ale celý si to samozřejmě projdeme a doufám teda, že se vám to bude líbit. Tak, tohle je by the way tabule plánů, kterou si klidně tady můžete pozastavit a mrknout na to. Tohle jsou vlastně plány, který jsem tady si dal ze začátku, že tady chci udělat. A některý jsou samozřejmě částečně splněný, ale mám za to jakože, že kompletně úplně do detailů tak není splněný žádný, protože většinou to byly dlouhodobý projekty, takže tak. Stejně jako třeba, jestli si lidé mohli všimnout, jak tam byly jako napsaný hradby, které jak vidíte sice jenom kolem vesnice mám celý postavený, ale nemám je postaven zevnitř, jak vidíte, no to je jenom plochá stěna. Navíc ty hradby jsem teďka nedávno začal celý předělávat, což samozřejmě ještě mi bude nějakou dobu trvat, než to předělám, protože než se do toho dokopu a tak, takže jsem tady už naznačil tohle, to je nový styl hradby, když tak tady vám ještě o kousek dál ukážu, jak vypadaly ty hradby kdysi, protože byly jiný, přesně takhle, úplně obyčejný design a tenhle ten novej se mi teda líbí trošku víc toho dioritu, kamene a tak dále. Tak, jinak tady můžete vidět extrémně velkou věž, kterou jsem stavil poměrně nedávno, stejně jako jsem i stavil nedávno tyhle ty malé věžičky. Sice jenom tyhle ty hradby kolem vesnice jsou tady extrémně dlouho, bylo to jedna z prvních staveb, co se tady stavila. Stejně jako třeba tenhle ten kostel, který do dneška lidí dostavený, protože to byla stavba Altrixe. Jinak většinou věcí jsem tady tak nějak stavil já, ale samozřejmě musím je poděkovat potom lidem, který občas někdo ze streamu jsem tam přišel pomoct, jako napokopat něco málo surovin. Stejně tak jako tady jsem tam někdo postavil třeba baráček, jak jsem říkal, Altrix tady postavil kostel, tam ten baráček. A možná pak ještě něco, teď už si úplně nejsem jistý. Jinak šel bych se narychlo podívat tady týhle z té věže, tu jsem stavil vlastně hnedka po to, co jsem viděl seriál Zaklínač, pokud jste ho neviděli, tak samozřejmě určitě doporučuju. A v Zaklínačově tak měli na krajích měst, vím, že tohle to není úplně město, já to beru jako vesnice, do města se půjdem taky podívat, to ještě není úplně dostavený, ale je tam velká část. Tak tam právě, že měli věže udělaný, postavený kvůli tomu, že tam byly mágové a ty chránili právě, že ty v města nebo vesnice, spíš tam bylo, mám za to město. Tak jsem se rozhodl teda postavit takovou věž pro arcimága, takže tak, jinak tamhle ta věž, ta je taky stavená, už je to docela dlouho, ale předtím tady byla ještě jiná věž, která byla mnohem hezčí, možná si ji můžete pamatovat z nějakých live streamů. Ale tenhle ten barák, tak se nám na streamu stalo dokonce to, že do něj uhořel blesk, začal celý hořet. Já jsem ten stream schodil a my jsme to potom samozřejmě opravovali, takže tak. A od té doby tady máme vyplý pršení, protože jako nechápu, jaká je pravděpodobnost, že zasáhne přímo tenhle barák blesk, tyro. Ale stalo se tak. A stejně tak i právě, že mám za to schořela ta veš, která tu byla předtím, nebo něco takového, nebo jsem nahrával novou zálohu a tam ta veš se právě neuložila, nebo něco takového se stalo, takže kvůli tomu tady jsem musel dostavovat tuhle tu novou. Teda už není tak hezká jako ta předtím, ale sice jenom jsem ji tam vystavil na památku.
na počest naší staré věže. Tak jo, tady jak můžete vidět, tady máme rychlový pekárnu, která funguje naprosto jednoduše. Do levé části si dáte věci, které chcete vypéct, a do pravé části si dáte suroviny, kterými chcete vypékat. A jak vidíte, potom vám to tady takhle krásně růžový typec se postupně. Mám za to, že na jeden minecart se vypálí celý stack. Tady se potom můžete nechat posílat bambusy. Je to nastaveno samozřejmě automaticky, že ty bambusy jezdí z bambusové farmy rovnou do čestky, takže to nemusíte ani doplňovat, takže víceméně už je to jako skoro automatický. Jediný, co jak samozřejmě se musíte vždycky házet ten stone nebo tu věc, co chcete vypálit. Ale jak vidíte, je to extrémně efektivní. Vypálí se ty věci strašně rychle, takže tady nemusíte čekat strašně dlouho, než přepálíte prostě postupně stack po stacku, ale je to strašně rychlý. Tak potom už je tady skladiště, který možná si můžete i pamatovat, že kdysi dávno bylo jiný. A potom jsem ho dělal automatický, ale automatický skladiště mi prostě nevyhovovalo, tak jsem si prostě udělal tohle a s tím jsem spokojený. Stejně tak jako potom jsem tady dostavoval tuhle část skladiště, ta byla hlavně kvůli tomu, že jsem měl až moc surovin a nechtěl jsem tamto skladiště ničit a nějak bořit, tak jsem si řekl, že tady jenom přistavím dolní část, kde budou další suroviny. Jinak tady jsou takhle armor standy, samozřejmě po celém baráku je spoustu jako nějakých takových secretů, třeba když kliknete sem, tak tady vám to otevře bednu, co musím trefit, ve který máte takhle diabloky a tady prostě kuš třeba a tak dále, takže tady jsou různý secrety prostě po tom baráku. Stejně tak třeba jako tenhle ten armor stand, tady je poměrně nový, je jak vidíte enchantovaný zlatý, který mi padl samozřejmě z mobů nebo něco takový, já se klidně podívám. Jo, tak jsem to asi enchantoval já, ono to není nic moc stejně těžkýho získat zlato, jo, tak to je asi enchantovaný nějaký obyčejný sen nebo nějaký, který jsem měl v truhle, ale to je jedno, hlavně že tady enchantovaný zlatý jabko, což je ještě tohle z toho jabka je normálně ještě z té doby, kdy se dalo mám za to vycraftit, který jsem měl v bedně, a takže to je extrémně vzácný, takže proto je tam vystavený a je udělaný takhle jako na otvírání. Tohle z toho je poměrně nová farma, kterou možná asi neznáte, ale funguje tak, že sem dáte normálně semínka, ono se vám to obomíluje a hnedka potom můžete získat díky tomu vít a mrkev a brambory a tak dále, což potom třeba můžete vít tady používat na cow farmu, která je teda takhle tady. Jak já se vrátím teda tímhle zase způsobem, tady mám jinak takhle udělaný beacon, abych na ně viděl sice jenom, protože jo, není to úplně věc, kterou chcete mít jako vidět jako na první pohled, když vyjedete do baráku, a na druhou stranu jako na takový v úzovkách zaflexení, a tak je to jako skvělý, no. Ježiši. Tahle věc jako funguje skvěle, jediný, já nejsem schopný vyskočit nahoru, to funguje jednoduše, protože člověk tam dá shift a je to, tady jenom potom stačí otočit a hnedka ten armor, dobře, znova. Takhle vám potom stačí otočit. Takhle vám stačí otočit a on vám... Nějak takhle vám potom tady stačí otočit jabkem a on vám tady vyjede ten armor zpátky nahoru, takže je to zase jako nenápadný. Když jste viděli, já jsem to tady střihnul, bohužel jak jsem dělal nějakou farmu offscreen, tak mi to tam zničilo redstone, takže kvůli tomu to nefungovalo, hnedka jsem to opravil a hnedka to zase funguje. Tak jinak tady potom můžete vidět teda koupelnu, kde je samozřejmě záchod, umyvadlo a samozřejmě i sprchový kout. Tak jinak tady samozřejmě je kuchyň, která má tady takhle jednoduše zasítanatelné lampy a potom tady tímhle s tím způsobem se můžete dostat zase k tím krávám, který jsme viděli před chvilkou tady, a stejně tak se dá dostat i zpátky. Tenhle ten přístup k tím krávám tady byl už dřív, než byl ten vchod dolů, a takže tak. Jinak tady je potom takovýhle postupný zasínání, to jsem chtěl tady potom po celém baráku taky udělat takovýhle zasínání a udělat to všude, ale samozřejmě to ještě chvilku počká, úplně s tímhle projektem nepospíchám. Tak, tady můžete vidět teda už celou mapu světa, která jak vidíte je docela velká. Přemýšlel jsem to ještě rozšiřovat, ale myslím si, že to asi snad takhle už bude stačit ta mapa. Už takhle je velká. Jak vidíte, tady jsme vstupovali do toho baráku, tady aktuálně teda jsme. Tady potom je taková Iron Golem farma, která už nefunguje, ale to nevadí, to si samozřejmě ukážeme. A pak tamhle můžete vidět další věci, tamhle někde zhruba je další, jak se tomu říká, město. Město to je, není to vesnice, já jsem chtěl říct další vesnice, ale je to město. Tak, tady potom dál máme další beacon, protože aby jsme samozřejmě měli haste i speed, takže na to potřebujeme samozřejmě víc beaconů. Tak, tady jste mohli vidět teda farmu na bambusy, sugarcany, potom farmu na melouny,
pak na dýně, která, jak vidíte, se občas rozbije, ale s tím se jedná nic dělá, dýní má naštěstí hodně, takže úplně v pohodě. Tohle je farma na včely, která občas funguje, občas ne. To je taková zlobivá farma, která jí se někdy prostě chce fungovat, někdy se jí nechce. Nevím, co tam je za problém, mám tam ty včely pojmenované nametangama, aby se mi nedespawnuly, a stejně tak jsem v aktivním čanku, takže to je jediný divný, ale i tak už nějakých pár medových bloků z toho mám. Tak jinak tady, jak můžete vidět, je farma na kaktusy. Tenhle je právě, že farmy na ty kaktusy, melouny a dýně jsou dělány přes daylight senzor, takže jednou za Minecraftí den se prostě všechny farmy spustí. Tak já jsem si tady vzal jenom raketky, aby to bylo rychlejší. To, co jsem vám teďka ukazoval, byla vlastně taková zóna, která je vlastně, jak to říct, offscreen. Já jsem chtěl udělat takovou věc, kterou máte například v nákupních centrech a střediscích. Takže když si samozřejmě jdete nakoupit, tak samozřejmě vidíte už jenom výsledný produkt a prostě si ho vezmete prostě z nějaký výlohy. Takže stejně tak to tady jako by mi udělaný já. Pokud se samozřejmě chcete jít podívat dozadu, tak tam vidíte, jak celá ta produkce funguje, ale tady máte vyloženě prostě jenom bedny, odkud si jenom berete suroviny a jdete samozřejmě dál. Na některé farmy tam samozřejmě přístup nemám, třeba jako je mobtrapka, k tý přístup nemám, že tam samozřejmě nevidím. Stejně tak jako ke creeper farmě, kterou mám taky poměrně novou, ale to jsou prostě místa, kde má být prostě tma, aby se tam nespawnovaly žádný mobové, takže tak. Tady už můžete vidět místo poděkování, tady po pravé straně mám většinou jména lidí, který mi tady pomáhali na tomhle světě, většinou s nějakou stavbou a tak dále. A jinak tady já mám potom i samozřejmě donaty od různých lidí. Samozřejmě ještě tam nejsou úplně všichni, to časem doplním, ale jak říkám, těch projektů teďka tady mám aktuálně tolik, že jo. Samozřejmě to taky časem dodělám, myslím pořád na to, takže tak. Tohle z toho, co teďka tady můžete vidět, je vlastně nějaká lukostřelba, kdy vy tady vlastně si vezmete takhle minecarty, vezmete si dva minecarty, vezmete si obyčejný luk se šípama a ty minecarty teďka aktuálně tady musíte poslat po trati. Je to úplně jednoduchý, vlastně vám tady jezdí pořád do kolečka minecarty a vaším úkolem je vlastně sestřelit ty minecarty, tím si vlastně procvičujete aim. A jo, je to takový poměrně zajímavý, jak vidíte, je to pořád takový rozkopaný, není to prostě pořádně dodělaný, nevypadá to jako prostě klasická kejvka, takže to má do kejvky ještě trošku daleko, ale samozřejmě to je taky taková věc, kterou jsem zase rozdělal a ještě jsem ji taky nedodělal, ale myslím si, že jako funkčně naprosto v pohodě. Teďka, jak vidíte, jak mi vůbec nejde se trefit, takže já to udělám asi jednoduchým způsobem, že to prostě sejmu mečem, abyste viděli, že to fakt funguje. Tady se, i když člověk prostě trefí ten minecart, aktuálně prostě mi to nejde trefit, tak to prostě sejmu tím mečem, abyste viděli, že to teda funguje. Tak potom tady normálně, když ho sejmu znova, nemám nic v inventáře, jak můžete vidět. A teďka skrze tyhle ty hopry, kterých je tady docela dost, tak si ty minecarty dostanou zpátky sem. Jediný, co si sem potom musíte donést, je šípy a loot. Jinak, jak tady můžete vidět, teďka aktuálně přidali do Minecraftu Soul Speed v 1.16, což jsem si samozřejmě dal na boty, když si takhle dáte koberec a na to samozřejmě samozřejmě dáte sem Soul Sand a na to dáte koberec, tak samozřejmě potom běháte strašně rychle. Ještě k tomu, když potom máte tady ten beacon na speed, tak běháte ještě mnohem rychlejš, takže je to takový rychlej. Takže je to takový rychlej způsob cestování. Tak, potom jak tady můžete vidět, je tady taky krb, pomocí kterého, když ho takhle otevřete, tak se vám samozřejmě otevře celý ten krb a můžete tam potom najet na kolejnici, která vede až k vesnici, do který samozřejmě půjdeme. Tak, jinak tahle věc, kdybyste nevěděli tady po pravý straně, tak to mám vlastně rozdělený na takový místnosti, které jsou, které nejsou prostě farmy většinou. Takže třeba teďka naprava, jak jste mohli vidět, byla místnost poděkování, místnost s krbem, což byla taková místnost, kde jste mohli vidět pingpongáč a takovýhle věci. Tohle je taková enchantovací místnost, hrozně basic způsob, prostě zvednou se tady nějaký písty a nebo odeberou podle toho, abyste měli levely, stejně většinou člověk enchantuje na největší level, takže tak. Pokud tady kámenušky papír, vy si můžete zvolit třeba papír, boom, kámen, takže jsem vyhrál. Je to dělaný automaticky a takže tak, takže hrajete proti botovi. Tak, jinak potom tady je takový speciální věc na brewing stand, který jsem moc nevyužil, ale možná můžete znát nějakých tutoriálů, protože je na to docela dost tutoriálů, já jsem to dělal taky podle nich. Vyberete si tady, který item chcete do tohle z toho brewing standu, kliknete na tlačítko, on vám tam dojede, stejně tak na tuté straně. Jediný problém u toho je, že nemám všechny ty suroviny, nejsou tam doplněný, takže to ve finále stejně moc nepoužívám. Ale říkal jsem si, že časem až budu chtít dělat třeba lekvary, že by to bylo fajn. Tak, jinak tady nalevo potom můžete vidět úplně basic místnost, která samozřejmě má dvě schovky. Jedna místa je takhle, jedna je takhle podlaze, když kliknete na páčku, tak jak vidíte, jak se vám schovají schody a vyndají, což se mi strašně líbilo, když se na nějakém tutoriálu jsem právě na to koukal a je to poměrně lehký na postavení, takže tak. Jinak když potom tady půjdu takhle dolů, tak tady potom můžete vidět úplně klasický branch mining, kde je prostě nakopáno spousty bloků a samozřejmě kopotu korumpáčema s mendingem a ty potom opravu v endu, kam se taky samozřejmě ještě vydáme v tomhle videu. Tak,
jo, ještě jedna věc tady je, má jsem na to zapomněl. Tady když kliknu na tlačítko, tak jsem to tady stavil docela nově. Je to extrémně velká vykopaná místnost, tu jsem tamhle kopal díky pomocí tamhle těch dvou bíknů, normálně s krumpáčem a kope se to strašně rychle, když tady máte ty dva bíkny. Tuhle místnost jsem přemýšlel časem využívat jako takovou místnost na trofeje, protože v Minecraftu samozřejmě máte třeba věci jako první vykopaný blok, ten bohužel nemám, první použitý nástroj a takové věci, což já tady, když půjdeme do jedné bedny, tak já tady mám pár nástrojů, což byly jedny z mých první, který už bohužel už nejdou pořádně opravit, jako jo, některý mají mending, ale i tak jsem si řekl, že je prostě vyměním, takže tady můžete vidět prostě spoustu zbraní a věcí, které jsem používal, ale teďka už je nepoužívám, takže mě napadlo je tam vystavit. Stejně tak jako třeba nějaký jiný věci, jako dračí vajíčko možná, anebo něco takového. Nebo to ještě při nejhorším používám jako slime farmu, protože se tam zrovna spajmonou slimeové. Takže to je taky taková věc. Tak, tady potom můžete vidět tenhle ten swapovač armor standu, ten už to možná taky někdy mohli vidět. Kliknete na tlačítko, vymění vám to prostě za nějaký jiný armor stand, který tam máte v nabídce, nebo který jste si tam dali. Mám za to, že to má kapacitu asi na 4 armor standy, nebo na 5 něco v tomhle smyslu. Takže jich tady můžete mít fakt hodně. Tak jo, mám za to, že barák jsme asi celý prošli, nebo aspoň to nejdůležitější. Takže jak můžete vidět, v baráku mám snad jako úplně všechno, nebo jsem pomalu z toho baráku ani vycházet. Ale sice jenom ještě nějaký věci by to chtělo samozřejmě poladit. Tak, jak tady můžete vidět, tady je teda venkovní terasa, kde tady může si člověk prostě posedět a je to takový příjemný, jako když jste prostě v kavárně, víte co, tak tady si můžete sednout, koukat na krajinu a prostě si chillovat. Stejně tímhle tím způsobem je vlastně udělaná i tahle strana, přičemž na téhle straně je grill, který samozřejmě možná můžete znát taky z nějakých návodů. Hodíte sem prostě maso, sem přímo před to, pod tímhle tím blokem je vlastně umístěn minecart s hoprem, takže skrze ten blok to vcucne, hodí se to potom do pece, ve který už máte samozřejmě nějaký věci na vypálení a pak se vám to jenom hodí samozřejmě sem do bedny a pak už máte prostě vypečíno. Tak jo, teďka bych teda zašel na takový menší věcičky, které jsou tady jakový poměrně obyčejný, ale taky na ně mrkneme. Tady je například důl, který je udělaný prostě, jakože to tady nikdo prostě těžil, protože sice jenom pokud nevíte, tak se tenhle svět snažím dělat do takového starého stylu. Je pravda, že můj barák úplně vevnitř není ve starém stylu, když tam mám kuchyně a tak dále, ale jinak se to snažím dělat ve starém stylu. Potom tady můžete vidět teda jenom Glen farmu. Tahle farma už bohužel od 1.16 nějakým způsobem nefunguje. Nevím vůbec, co na té farmě špatně. Pořád tady mám villagery, mám tam i zombie, teda ne zombie, mám tam i normálně zombíka a mělo by to fungovat, ale bohužel to nefunguje. Tak teďka bych teda zaletěl k týmhle soše z fantastických zvířat. Já jsem teďka úplně mi vypadlo hrabák. K hrabákovi. Tady můžete teda vidět takovýhle skulinky, které jsou ve skále, což mě napadlo a vypadá to poměrně pěkně. Je pravda, že teďka jak je to takhle strašně mrňavý, tak to úplně není ončo. Mě napadlo právě, že vykopat velkou část skály a do té udělat prostě vyloženě takový end, kde by tam byly i normálně sloupy a všechno. Stejně tímhle způsobem i vedle toho udělat právě nether a udělat to právě že tím sklem a by to vypadalo pěkně a potom s Optifinem se ty skla propojí a bude to vypadat úplně skvěle. Takže to je jenom tady zatím naznačený, ale podle mě je to poměrně dobrý nápad. Tak ještě bych se tady vrátil do téhle vesnice, jenom vám takhle narychlo ukážu téhle tržnice, kde jsem už je teďka aktuálně všechny doplnil. Jak vidíte tady na těma tržnicema mám vždycky takhle blok, podle toho jako má profesi, takže tady můžete vidět, že tenhle je prostě vlnář, tenhle je farmář a tak dále. Tady mám třeba kameníka, který čirou náhodou bere i kámen, což je naprosto skvělý. Tady a normálně za emeraldy, takže tady samozřejmě obchodu s villagerama. Což se samozřejmě hodí. Tak a teďka aktuálně se teda blížíme k úplně prvnímu baráku, což je přesně tenhle ten, kde jsem vlastně v začátku přebýval na tomhle světě, je to úplně první barák, takže většinou, jak vidíte, bedny jsou prostě vyklizený a asi vás napadne, proč jsem se přestěhoval, bylo to hlavně kvůli tomu, že jak vidíte, těch čestek je to fakt málo, když to porovnáte se skladištěm, který mám aktuálně, tak je to fakt strašně málo. Tak tady můžete vidět už jenom vykopanou místnosti, kdy tady jsem měl prostě kdysi enchant table. Tady byla rychlový pekárna, která byla, jak vidíte, extrémně dlouhá, ale byla tady. Samozřejmě čím delší ta rychlový pekárna je, tím potom je mnohem víc jakoby poruchová, protože ty itemy se vám už potom nerozváží rovnoměrně a dělá to celkem paseku. Tak tady potom jsem jinak pěstoval stromy samozřejmě. A tady, když potom půjdu dál, tak tady jsem o tom chtěl vykopat nějaký tunel k malému hrádku, ke kterému se podíváme. Chtěl jsem tady i postavit časem velký hrad, ale to je ještě taky čas.
Tak tady můžete vidět takové menší vodopád, který je samozřejmě dostavený, a tady můžete vidět už 100 dolů. Což samozřejmě, jak víte, 100 doly tak mají většinou v reálu nahoře seno, nebo tam mývali seno, tak jsem tady začal dávat ty bloky, což samozřejmě časem celý doplním, ale trvá to docela dlouho, takže než takový jeden blok vyrobíte, jak potřebujete 9 vítů, a když si vezmete, že tady je tolik bloků a ještě jich mi tam tolik chybí, takže tak. Jak v týhle z té 100 doly jsou klasický hospodářský zvířata, krávy, slepice, prasata a tak dále. Tady jsou potom klasické farmy, jako melouny a tak dále, s čím, že si to člověk musel prostě sklízet občně, a tady byla bedna, kam jsem si to vždycky schovával, když jsem neměl místo v inventáři, nebo případně jsem to jenom tak sklízel. Tady můžete vidět malý hrádek, nemůžu tomu prostě říkat hrad, je to poměrně malý prostě hrádek, který se mi pořád celkem líbí, má to pěkně udělaný věže, hradby jsou taky poměrně pěkný, takže tak. U tohohle toho hrádku jsem chtěl postavit takovou věc, jako měl například Nakashi, pokud jste sledovali jeho sérii třeba Undermine, tak Nakashi tam právě že měl takhle dole takovou velkou trůní místnost, což jsem chtěl taky vykopat u tohohle toho hradu, ale ještě jsem se taky k tomu nedostal, no. Tak když popoletíme v okouslínek dál, tak tady hnedka se dostáváme k Hobbitínům, což je taky docela nový projekt, pár Hobbitínů jsem tady i celý jako dodělal, což se samozřejmě na to mrkneme, takže tak, tady můžete vidět teda chodbu, kterou se samozřejmě prochází k dalšímu obytínu, je to tady takhle propojený skrze chodbu, tuhle chodbu a pak mostíky, a jinak jsou tady všude takhle cestičky a působí to docela pěkně, je to prostě jako klasický hobitíny, pokud jste viděli Hobita nebo i Pána prstenů, tam myslím, že byli taky, tak je určitě znáte. Ještě pořád se teda zařadit do takového v úzovkách středověku nebo prostě v dobách rytířů a tak dále, což se to v tomhle stolu snaží nastavit. Tady vidíte je prostě dřevěný talíř s rybou a tak, takže tenhle z toho bytín už je i celý dodělaný. Tady je jednoduchá prostě jednoduchá místnost na spaní. A prostě je to poskromnou, protože sice jenom v těchto dobách lidi úplně neměli tolik peněz, takže je to fakt tady takhle hezky poskromnou, tady jsou i takhle poličky, obrazy a tak, je pravda, že ty obrazy by mohly být jako nějaký jako jinačí, ale bohužel Minecraft nemá větší výběr obrazů, takže je to takhle, to by musel vytvářet texture pack, já to chci nechat originální. A tady potom jsou takový pidí doly, nebo pidí jeskyňka, která je jako dělaná, jako, že by to vytěžili prostě ty hobiti. Tak jo, tady můžete teda aktuálně vidět Ironglass farmu, která je udělaná která byla udělaná nebo postavená někdy na verzi 1.12.13 nebo 1.14. Teď si úplně nejsem jistý, ale spíš asi na 1.13 nebo 1.14 ještě, když byla. Tahle Ironglass farma vlastně přestala fungovat s příchodem asi 1.15 nebo 1.14, teď nevím. Nejsem si přesně jistý s těma verzima, kde jsem dostavil a kde to přestalo fungovat. Ale teďka, jak vyšla samozřejmě ta 1.16, tak teďka, když si tam člověk postaví takhle cestičku, kole a přidá si tam zombíka s name tagem, tak on právě že takhle jezdí a tím, jak tady jezdí, tak straší samozřejmě ty villagery. Takže díky tomu samozřejmě ta Ironglass farma funguje. Tady, jak vidíte, teďka akorát tam sjíždí golem. Což samozřejmě tady potom je bedna s hoprem a je to přesně vypočítaný tak, aby ten zombík, teda aby ten Iron Golem projel třeba skrze 4 bloky vysoké lávy a pak umřel. Tak, tady potom je teda brána, to už vede do úplně nového města, už tohle je, už je spíš město. Jak vidíte, tyhle ty baráčky jsem se snažil stavět takové medieval stylu. A musím uznat, že se mi to asi i celkem povedlo. Chtěl jsem udělat právě že přesně tu věc, která byla ve středověku, kdy jak takhle procházíte skrze ty uličky, tak jsou samozřejmě strašně úzký a je to až takový v úzovkách klaustrofobický. A právě že se to jakoby v úzovkách takhle dřív stavilo. Stejně tak tady mám i takhle studnu a společně i s vědrem na vodu. A jinak samozřejmě ty baráčky ještě nemám dostaven zevnitř, nemám ani dostaven všechny. Tady můžete vidět, že ty baráčky jsou už takhle předpostavený. A napadlo mě právě, že tím, jak mám spoustu těch farem na jídlo, na maso, na mrkve, na všechno, tak mě napadlo si sem i udělat právě, že lidi, kteří budou mít prostě profese, jako třeba měli jste prostě farmáře, tak prodával mrkve, brambory. Tak mě napadlo, že bych si tady normálně dal prostě bedny, do těch dal ty suroviny, kterých mám hodně, a prostě kdokoliv by tady přišel, tak si to prostě může vzít. Takže tak. Kdyby to potom třeba časem byl server nebo tak něco. Tady tohle, kde jsme teďka, tak tohle je vlastně tmavá vesnice.
tmavá, hlavně kvůli tomu, že je z tmavého dřeva, prostě jsem ji jinak nenazval. Tady tohle, co zrovna teďka procházím, tak tyhle ty pokoje, to je vlastně v uvozovkách taková hospoda, kde vy máte, nebo hostinec, prostě kde vy nahoře máte pokoje a můžou se tady samozřejmě ubytovat. Teda když takhle půjdu hnedka pod výdejnu, tak tady můžete vidět takový menší sklípek, takže tak. Tady potom je samozřejmě nějaký jednoduchý baráček s pár vesničanama. Tenhle ten baráček má i takhle vyklápěcí stůl a židle. Což jo, já vím, už je to takový trošku modernější, ale nevěděl jsem, jak zaplnit ten prostor, tak jsem to udělal tímhle způsobem. Tady vím, že by to šlo udělat asi i na tlačítko, ale mám to tam zatím na páčku, možná to časem bude i na tlačítko. Tady potom je prostě dům farmáře. Tady je rozestavený takový kostel. A tady je obyčejný barák, tenhle ten kostel, ještě to chvilku asi potrvá, než to postavím. Prostě mně se líbí, jak jsem u kostelu postavil ty záda, přijde mi to takový prostě ke kostelu, že se to perfektně hodí, ale vůbec se mi nelíbí ta věž, proto jsem s tou stavbou celého kostelu přestal a potom s tím samozřejmě budu pokračovat, jakmile buď to tu věž celou zbořím a postavím znova, a nebo to prostě dostavím v tomhle stylu. Jinak i vevnitř se mi to poměrně líbí, tady potom samozřejmě budou takový ty stolečky na tu knížku, který budou potom otvírat zase nějakou další tajnou místnost. Tady tohle stáje na koně, tohle jsou ty kostlivcový koně, který se spolnou z blesku, což jak už jsem vám říkal tady na začátku videa, tak ty se mi tady spawnuly vlastně tím, jak do mýho baráku udeřil blesk a začal hořet na tom streamu, tak se tam spawnuly i tyhle ty koně. Tak, teďka už jsem teda doletěl do další části, což tohle část je vlastně park, který taky samozřejmě není dostavený, což tady jako večeru není nic, ale je to aspoň tady hezky naznačený a minimálně už teď jako park se teda prostě považovat. Takhle normálně vyjdete, můžete si tady projít prostě všechny možné kytičky, podívat se tu, je to prostě pohodový. Můžete si tady zároveň zaskákat parkour, tady třeba, nebo i sednout tady na lavičku, koukat se. A nebo si i tady zaskákat parkour, protože tady máte prostě sloupy a je tady parkour dělaný vlastně okolo úplně celého parku. Což pokud jste šikovný, tak to samozřejmě se dá přeskákat. Jsem ho párkrát přeskákal, ale teďka ho tady skákat nebudu, protože to video by mělo ještě snad 2 hodiny. A jinak tady je třeba most, řeka a tak dále. Tak jo, myslím si, že už jsme teďka takovou hlavní část toho světa prošli, takže bychom se určitě mohli vydat do Nedru, kde už se samozřejmě dostaneme zase k nějakým dalším zajímavým věcem. Což je například tady, jak vidíte, tenhle se Netherhub, který už jsem dělal na 1.16, protože jsou tady použitý ty nový dřevěn bloky, mám tady nastavený respawn, kdybych se potřeboval respawnovat v Netheru. Tak jo, teďka se aktuálně jdeme teda podívat na farmu na pigmeny a pak na ty nový prasata, který jsem teďka úplně zapomněl, jak se jmenou. Takže tak, tady vidíme teda farmu na pigmeny, kde samozřejmě získávám zlato, vidíte, že jo, tu teďka aktuálně není moc, protože vždycky si to přes shulkerboxy dostávám domů. Jinak tady vám narychle ukážu, jak funguje, je to jednoduchý princip, je to afoko farma, abyste nemuseli prostě nic tady zabíjet a tak dále, prostě je to pohodlný. Vyletíte si prostě sem nahoru skrze rachejtle, nepotřebujete jich ani tolik, když umíte mířit, přistanete sem a tady na nejvyšším bloku skla, tak tady prostě afkujete. Funguje to naprosto jednoduše, zombie pigmeni tak samozřejmě nemají rádi prostě želvy, nebo chtějí zničit prostě to vajíčko stejně tak jako normální zombíci, takže jdou za tím vajíčkem a tím, jak jsou tam vlastně trapdory, tak spadnou dolů a umřou na fall damage, takže naprosto jednoduchý princip, ale funguje to pěkně ta forma. Koukám, že teď se tu asi spawnou i piglini, ale ty asi možná taky budou padat dolů, tím se jsem jistý. A pokud ne, tak se nedá nic dělat. Tak jo, teďka tady máme teda úplně nový farmy, kterou možná můžete znát od Petra, u toho jsem ji našel, je to skvělá farma, musím uznat, protože na téhle farmě získáte jak kůži, tak získáte i zároveň maso. Je to AFK farma, která, jak říkám, funguje naprosto skvěle. Teď jsem sem přišel a už tady jsou 4 cookpor shopy, předtím tam nebylo nic, byly ty bedny všechny prázdný. A funguje to jednoduše, já jsem ji udělal více patrovou, aby to bylo samozřejmě více efektivní forma, mám za to, že asi více efektivní je. Funguje jednoduše, tyhle ty nový prasata, tak se vlastně můžu spawnovat za jakýkoliv svítivosti, proto je to osvětlen, aby se tam nespawnovali piglini a tak dále. A zároveň nemají rádi ty houby, takže oni se tam spawnou a vzhledem k tomu, že se bojí těch hub, tak samozřejmě potom utečou. Jak samozřejmě je to taky AFK farma, takže tady si většinou člověk stoupne. Tady jsem prostě AFK pár minut a jak vidíte, tak prostě se tady naspawnuje těch prasa poměrně dost. Všichni, jak vidíte, tak zároveň prostě skočí dolů a
a potom umřou, mám za to na lávu, takže dostanete jak upečen pork shop, je taky samozřejmě kůže, která z nich dropuje. Teďka jsem si vzpomněl, že jsem úplně zapomněl říct, jak jsem, že tady je rozbitý bedrock, ten samozřejmě není ničený pomocí kreativu, je to dělaný pomocí těch způsobů, které jsou na YouTube. Mám za to, že jsem používal nějaký způsob s TNTčkem, kde vy jste se museli nějak speciálně dostat, mám za to, pod trapdoor a pak odpálit, mám za to TNTčko a něco nějak zmáčknout nebo něco postavit, nějaký blok, něco takového, museli jste se to prostě probugovat a pak jste jenom zničili ten blok a ten bedrock už tam nebyl, takže tak. Tady potom je teda cesta k Vidr, není to Vidr farma, ale prostě k Fortressce, kde kam chodím na Vidr skeletony. Bohužel ještě z toho nemám udělanou farmu, protože je to na docela dlouho, musíte prostě vykopat celý chunk a jiný způsob je teďka aktuálně vůbec nevím. Tak tohle je cesta k Ice farmě, kam teďka skočíme. Tak, už jsem tu. Jak vidíte, je to naprosto jednoduchý typ ice farmy, prostě tady máte ty packet ice, který kupujete s, jak se tomu říká, se silktačem. A samozřejmě z toho ledu potom můžu dělat ty nether travely, takže tak je to samozřejmě nic zvláštního a jenom jsem vám to chtěl ukázat. Tak jo, už jsme teda zpátky, teďka aktuálně, jak můžete vidět, tady tohle je vlastně farma na pigliny, která funguje naprosto jednoduše. Vemete si prostě nějaký gold, vemu si tady 5, mám za to, že to funguje na 5, myslím, nejsem si jistý. Vyhodíte tady prostě do tohohle z toho hopru piglinovi zlato, on ho hnedka dostane a ty itemy tak vlastně dropne pod tenhle ten hopper, který má pod sebou, který bohužel není vidět, ale hodí tam prostě ty věci, který vám vlastně dá za to zlato a skrze další hopry se vám prostě to dostane do česky. Takže když to naházím více těm piglinům, tak tady můžete za chvilku vidět, že tady nějaký ten item přijede. Tak, jak vidíte, už tady přijela kůže a samozřejmě vám tady vytradujou další věci, které se samozřejmě hodí. Zlato, sice jenom jak jste mohli vidět, tak na zlato mám i farmu, takže jsem na tom úplně v pohodě se zlatem a můžu se dovolit tady tradovat s těma piglinama. Tak jo, už jsme teda tady. Jak můžete vidět, mám to tady i udělaný vlastně do toho designu trošku té Guardian farmy, takže jak vidíte, je tady i prostě tohle co nový dřevo z Netheru a jsou tady už i nějaký Guardian bloky, který mám tady úplně všude po zemi, což všechny ty bloky jsem získal, nebo ne všechny, ale většinu jsem získal tady právě z Guardian farmy. Což, jak už jsem i říkal, tak některé ty věci, jich tady mám prostě strašně moc, třeba jako ty ryby a tak. Což mě i napadlo tyhle ty věci potom využívat v tom městě, kde potom si prostě kdokoliv, pokud tohle to bude server časem z toho třeba, tak si kdokoliv tam bude moct brát ryby od rybáře a takovéhle věci. Jinak tady tenhle tlačítko je na to, aby se to přepínalo, jestli člověk chce, aby to ty Guardiany zabíjelo, anebo ne. Protože samozřejmě chápu, pokud někdo chce toho získávat víc a nechce tady zbytečně čekat na to, než tam něco dojede, tak samozřejmě pokud má někdo looting, tak je to mnohem lepší. A tady dole pode mnou čvachtá slime, za to se omlouvám, ale bohužel tady to prostě není celý vyplněný. A úplně, byla by to celkem ztráta času teda všechno vyplňovat, je to prostě celý osvětlený, takže jediný co se tady může spawnovat jsou slimeové, protože ty se spawnou při jakýkoliv svítivosti. Tak jinak tady můžete vidět jako pidí chrámeček, jinak tady na tomhle místě byl by the way Guardian chrám. Tohle to celý vlastně je odvodněný skrze houby a pomocí ještě písku. Na YouTube je na to spoustu tutoriálů a s tímhle s tím mi zrovna pomáhal Fík s tím odvodňováním, protože to bylo fakt strašný. Ale jednoho dne jsem se rozhodl, že to prostě už dodělám, takže jsem to doodvodnil, ten zbytek chrámu mi zbývala tak nevím, čtvrtka z toho celého, to jsem dodělal a pak jsem tady skopal celý ten chrám pomocí dvou beaconů. Postavil jsem si tady prostě obrovský beacon na speed a na rychlý kopání a skopal jsem to docela rychle. Mám za to, že to trvalo asi tak 2 hodiny a takhle teďka vypadá ta farma. Jsou to takovýhle kapsle, na YouTube se dělalo, mám za to návod na 2 tyhle kapsle. Já jsem si tam dostával ještě 3, protože ta 3 taky sem tam funguje. A samozřejmě čím víc tady máte těch zdrojů vody, tím více vám tady spawnuje těch Guardianů, takže tak. Jinak pokud byste nevěděli, jak to funguje, je to naprosto jednoduchý. Tady dole máte Soul Sand, vyveze to Guardiana nahoru, nahoře je vodní proud, který ho strhne
do kádě, z té kádě se jede do další a z té další se jede už konečně do týlenství, která už vede jako úplně dolů. V té je samozřejmě láva, která, jak říkám, tady se dá přepnout buď to na to, že budou na jeden hit, a nebo že prostě instantně umřou a můžete tu prostě avkovat. Většinou jsem avkoval tady v téhle místnůstce. Tak, přemýšlel jsem tady v téhle části udělat věž, že by člověk se že by se koukal člověk z hora na tu farmu, ale nevypadalo to tak pěkně. Tak jo, teďka se jdeme teda podívat na takovou už asi poslední část, což je vlastně samozřejmě end, protože v endu získávám XPčka na opravu věcí, takže jsem si tam samozřejmě udělal farmu na endermeny, což je takový základ, to už tady mám poměrně dlouho. Mám tady takovýhle systém prostě jenom skrze raketky, nic zvláštního. Jediný, co tu mám zatím postaveno, je teda takhle cesta k té farmě a tu farmu, která samozřejmě funguje, takže vám klidně můžu ukázat, si tady můžu opravit třeba krumpáč, dáte si ho do druhé ruky a máte opravený, stejně tak jako elytra, tu taky tady si můžete opravit úplně v pohodě a pak samozřejmě můžete jít s opraveným gírem, nebo si tady můžete vylepšovat knížky, což jsem si sem i přines řadu knížek, pak i lapis, který už mi bohužel dochází a tak dále. Jinak tady můžete slyšet strašně hlasí tý cvakání, který je tady hlavně kvůli tomu, aby ty enderpearly se nedávaly do čestek, protože jich byly zaspamovaný a prostě ty enderpearly tam zůstávaly, za to takhle se to vycvaká do voidu a nebo mám za to se to dokonce i spálí, ty se něco myslím, jak jsem to udělal. Tak tady můžete vidět, že nahoře jsem to celý zavodnil a dal jsem tady skla, protože na skla mám za to, že se endermeni nemůžou teleportovat, moje co takovýho, a do vody se ani jakoby nehnou, nebo nepřiblíží, když se dotknou vody, jak se teleportujou pryč, takže aby ta farma byla co nejefektivnější. No nic, já si teda myslím, že bychom to už tady mohli ukončit, protože většinu tak nějak věcí jsem vám už ukázal, takový ty nejdůležitější a tak dále z toho světa. Doufám tedy, že se vám toto video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, komentář či odběr, já se na vás samozřejmě budu těšit u dalších videí a zatím ahoj!